přátelé, zdravím vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na další víkendový tip, kam na výlet. Tentokrát to bude trošku netradiční. Bude to v okruhu 80 km od Varu, ale nebude to na českém území, jelikož teď jsem na cestě do Obervízentálu, kousek od českých hranic. A tam se uvidí, kam se vydáme dál. Tak se pohodlně usaďte a sledujte video až do konce. Přátelé, právě se nacházím v Obervízentálu na nádraží. Jestli si pamatujete video z léta, pokud jste ho viděli, tak já jsem tam doporučoval Erzgebirgs kartičku tohle z toho regionu, kde bylo prostě několik neomezených vstupů za den na... Byla tam autobusy, dráhy, lanovky, bazény, všechno možné. Bohužel, dneska jsem zjistil, že už jsou zrušeny, že skončily v roce 2018 a zatím se neví, jestli budou někdy vůbec znovu. Takže v současné chvíli ty Erzgebirgs kartičky prostě nejsou a nikdo neví, jestli budou a po případě kdy budou. Takže tak, bohužel. Tak my jsme se přesunuli na naší první zastávku do Zwickau, což je bývalý východní blok Německa. Zde se nachází automobilové muzeum, kde tedy máme muzeum Audi plus tedy muzeum Trabantů, kteří se zde vyráběli do roku 90 a v současné době je tady výrobna Volkswagenu, takže je tady i něco z historie Volkswagenu. Jinak ty prostory, ve kterých je to muzeum, tak to jsou prostory opravdu bývalý té fabriky, respektive těch fabrik, protože ve Zwickau má v automobilismu velice rozsáhlou historii. Konkrétně to město se proslavilo automobilkou značky Horch Audi, následně potom IFA a samozřejmě neodmyslitelně k ní patří také Trabant, kterého si za chvíli ukážeme. Tyto záběry jsou z té první expozice, kde se tedy skutečně nachází značky Audi a Horch, což tedy jsou ty předválečné značky, které ve Zwickau působily. A mimochodem je to jediné muzeum v Německu, které sídlí opravdu ve bývalých prostorách, kde se ta auta vyráběla.
tak se pojďme podívat do té druhé části. V této části muzea najdete expozici, která je nám pravděpodobně poměrně bližší, protože i my jsme byli součástí bývalého východního bloku a je zde teda expozice Trabantů plus expozice nákladní automobilky IFA, která v TCKu také působila. A jsou tady nejenom auta, ale i karavany z tehdejší doby, různé jiné věci, plus modýlky, jak teďkonc můžete vidět a tak. Opravdu pokud patříte k automobilovým nadšencům, doporučuji, abyste si na tohle muzeum udělali čas minimálně tak půl dne, možná i 3/4 dne. Co se týče vstupenek, tak dříve to patřilo teda pod tou skupinu Erzgebirgskarte, která bohužel dneska už neplatí. Nicméně vstupné vychází pro dospělou osobu na 7 euro, pro studenty potom 3,5 euro a potom je tady i nějaké skupinové vstupné, od 12 osob je to potom levnější a tak dál. Přátelé, ještě další ostrov navštívíme, je Aquapark Geer, vzdálený asi 20 km od českých hranic, doufám, že mě dobře slyšíte. Sem se můžete vydat taky s dětma, je to tady super a pojďme se podívat, co to všechno je, mělo by tady být vlnobytí, divoká řeka, tobogán a tak dál, tak pojďme na to. Jinak co se týče vstupného v tomto aquaparku, tak je to 7 euro na 2 hodiny pro dospělou osobu. Nicméně tady platíte až poté, co z toho aquaparku vylezete, takže oni vám naúčtujou v podstatě téměř na minutu přesně to, co jste v tom aquaparku byli. Což je, řekl bych, docela dobrý, protože vlastně potom nemusíte být naštvaný, že jste přetáhli čas, protože vlastně vám to naúčtujou, až když vylezete ven. Tak se pojďme podívat na ty jednotlivé atrakce.
Pokud se video líbilo, tak dejte like a dejte odběr, popřípadě sdílejte na sociálních sítích. Určitě koukněte do popisku pod video, kde najdete víc informací jak o akvaparku, tak i o muzeu. A někdy u dalšího videa se na vás těším. Tak ahoj!